Takže vážení přítomní, rád bych vás seznámil s nejstaršími dějinami Líšně. Bude to formou takové exkurze, takového výletu. Na prvních obrázcích vás ještě ale seznámím ze základy geologie. Především se podíváme na vlastně časovou škálu, kterou v geologii používáme, protože ten náš výlet půjde až do hluboké minulosti, která byla zdána více než půl miliardy let. Na území Líšně jsou zastoupeny horniny, jejich stáří je skutečně kolem 580 milionů let. Jsou to žulové horniny, které byste našli v okolí Jedovnické ulice, ale máme zde potom i horniny mladší, především sedimenty Devonského moře, sedimenty Jurského moře, uloženiny Třetihorního moře a samozřejmě sedimenty kontinentální, které vznikaly ve čtvrtohorách během dob ledových i dob meziledových. Jsou to především naváté, velmi jemnozrné uloženiny, kterým říkáme odborně spraše, mezi lidmi se označují jako žlutky. Dále jsou zde uloženiny potoků a řek. Během tohoto dlouhého, jak jsme si řekli, už půl miliardy trvajícího období, musím ještě podtrhnout, že Líšeň se pohybovala jako součást takzvaných desek, o kterých se domníváme, že tvoří povrch naší planety. A tudíž byla v některých časových obdobích mnohem blíž rovníku nebo naopak pólu, než je dneska. A to vysvětluje, proč jsme v geologické minulosti měli samozřejmě nejenom v Líšni, ale i v Brně a na celé jižní Moravě jiné klima, než známe dnes. O deskové tektonice jste, předpokládám, snad trochu slyšeli. Ta představa je taková, že kontinenty původně tvořily jeden velký superkontinent a postupně se rozpadly, ty kontinentální části se pohybovaly. To ukazuje právě obrázek 2, kde na snímku vidíte, jak by vypadal Atlantický oceán, kdyby v něm nebyla voda. Jeho středem se táhne takzvaný středoatlantický hřbet, to je místo, kde vzniká nová oceánská kůra. Ta je potom odtlačována na východ a na západ a tím se ten Atlantický oceán rozšiřuje. Zároveň vidíte, jak do sebe tvarem zapadají kontinenty nebo okraje kontinentu afrického, jihoamerického, severoamerického a Evropy. To je ten doklad, že to skutečně původně tvořilo jeden velký superkontinent. Když se vrátíme víc na území, které je středem naší pozornosti, předmětem naší přednášky, to znamená do Líšně, tak musím v prvé řadě podtrhnout, že Líšeň se nachází, že má z geologického hlediska velmi zajímavou pozici, nachází se na rozhraní dvou zásadních geologických celků. Ve střední Evropě jednomu říkáme Český masiv a ten druhý představují západní Karpaty. Horniny obou těchto velkých celků se na území Líšně vyskytují. Pokud jde o Český masiv, tak tam bych zdůraznil právě ty staré horniny v okolí Jedovnické ulice, v severní části Líšeňského katastru. Pokud jde o horniny západních Karpat, i když samozřejmě západní Karpaty jsou převážně na Slovensku, tak ty jejich vnější části sahají až k Brnu, tak tyto horniny bychom našli v jihovýchodní části Líšeňského katastru. Je samozřejmě rozdíl mezi horninami starými, které jsou zpevněné, často se jedná o vyvřeliny nebo horniny
postižené přeměnami, kdežto horniny z těch mladších období, které, jak jsem říkal, patří do západních Karpat, tak jsou obvykle nespevněné, mají charakter písku, vzácně pískovců, jílů, a pokud bychom mluvili ještě o těch mladších čtvrtohorních horninách, tak jsou to třeba povodňové hlíny, které vznikaly během povodní okolo potoků a řek. My tu naši exkurzi začneme od toho nejstaršího období, kterému se česky říká starohory, odborně protorozoikum, a vlastně skončilo před 542 miliony let. Další snímek ukáže, že vlastně na území našeho města jsou tyto horniny poměrně hodně zastoupeny, především v severní, v severozápadní části, ale uvidíte tedy, že se to týká i severozápadní části Líšně. Jedná se o vyvřelé horniny, ale ne vyvřely na povrchu, vyvřely v hloubce kolem několika kilometrů a na povrch se dostaly až působením zvětrávání, to znamená působením větru, vody, mrazu a těchto geologických činitelů, které postupně odstraňují ty horní části zemské kůry, a tak se dostávají na povrch i horniny, které utuhly, jak jsem řekl, v hloubce několika kilometrů. Konkrétně, co se týče Líšně, tak sem zasahuje, jak vidíte na obrázku, západní část velkého vyvřelého tělesa, říkáme mu buď brněnská vyvřelina, nebo odborně brněnský batolit. A tato východní část brněnské vyvřeliny vlastně na povrch vystupuje právě v Líšni a potom ji můžeme sledovat směrem na sever, například v rámci města Brna až do Králova pole, Řečkovic a tak dále. Tyto vyvřeliny jsou staré kolem 580 milionů let a v podstatě můžeme říct, že mají charakter žul. Vyskytuje se v nich velmi zajímavý minerál. Je to takový sloupečkovitý biotit, který se dá sbírat právě na výchozech kolem silnice, která vede od Zetoru ke Klajdovce, čili je to ta Jedovnická ulice. Zároveň tady ještě vidíte na obrázku, že střední část našeho města, teď mluvím o celém Brnu, je tvořena nejstaršími podmořskými vulkány vůbec ve východní části Evropy. Jejich stáří je 725 milionů let a budují například Petrov a Špilberg, podloží Petrova a podloží Špilbergu. No a potom je západní část, to jsou zase žulové horniny, které byste našli, když si uděláte výlet například na hrad Veveří nebo v okolí brněnské přehrady. Obrázek ukazuje výchozy těch starých hornin na území Líšně. Jsou to odborně granodiority, ale jak jsem říkal, horniny podobné žulám. Pokud byste je viděli zblízka, tak se rozpadají vlastně až na takovou písčitou drť. Souvisí to právě s tím jejich vysokým stářím a velmi intenzivním zvětráváním. A právě v této drti se dají pěkně vybírat až několik centimetrů velké krystaly té tmavé slidy biotitu, což je velká mineralogická rarita. Nic podobného na území České republiky ani v okolních státech neznáme. Slida je poměrně běžný minerál v mnoha horninách, ale tvoří vždycky takové jemné lupínky, kdežto my v těch horninách na Jedovnické ulici máme takové sloupečky až 3 cm vysoké a kolem 2 cm v průměru. Dokonce
se uvažovalo o využití tohoto minerálu pro průmyslové účely, protože on je přeměňován na další, ještě složitější minerál s takovým méně známým názvem vermikulit. Ten má v sobě dutiny a uvažovalo se o použití tohoto vermikulitu, biotitu, pro takzvané lehčené betony. Posuneme se do dalšího období, a to do Prvohor. Jsou na území Líšně hojně zastoupeny, ovšem zase převážně v té severní nebo severozápadní části. Je to období, které skončilo před 542 miliony let a začalo před 250 miliony let, čili období velmi dlouhé. Během něho se na území Líšně zde bylo kontinentální prostředí a vznikaly zde sedimenty v takových občasných jezerech a řekách, které tekly takovou červenou pouští. Díky tomu mají horniny červenou barvu. Pak zde bylo později moře v období devonu a toto moře můžeme říct, že se podobá dnešnímu Rudému moři. A na závěr Prvohor zde opět bylo kontinentální prostředí. Nemáme sice tyto sedimenty z stáří permu a svrchního karbonu přímo na území Líšně, jsou až v západní části katastru celého města Brna, ale předpokládáme, že ta sedimentace byla velmi podobná a v tehdy se vlastně setkáváme s prvními suchozemskými obyvateli, prvními našimi předchůdci na kontinentu. Všechny předcházející fosíle totiž pocházejí z moře. Ještě bych měl vysvětlit, že, a to ukáže zase následující obrázek, že v té době se skutečně Líšeň nacházela úplně na jiné geografické šířce, než se nachází dnes. Byla situována podobně jako samozřejmě celá Morava a Slezsko na severním okraji takového velkého kontinentu, kterému se říká starý červený kontinent, na rozdíl od jiného velkého kontinentu, který byl jižně od nás a nazýval se Gondvána. Vlastně tyto dva kontinenty se během Prvohor, můžeme říct, laicky srazily a tato jejich kolize vedla ke vzniku rozsáhlého pohoří. Tento obrázek ukazuje naši představu a je jistě podložena mnoha fakty, jak vypadalo rozšíření těch velkých i menších kontinentů v Devonu a křížek ukazuje potom pravděpodobnou pozici, kde se, vidíte, že tam se ty oba dva superkontinenty už k sobě velmi přiblížily, je to právě v období Devonu, a na konci Devonu už tyto dva superkontinenty spolu kolidovaly, to moře mezi nimi se uzavřelo a jak jsem říkal, vytvořil se tady rozsáhlý pás nového vysokého pohoří. Ten křížek zároveň ukazuje, že Devonské moře bylo na oblasti, které my říkáme vlastně kontinentální svah nebo shelf. Jak asi to konkrétně vypadalo na Moravě, ukazuje tento obrázek, kde máme takovou kresebnou rekonstrukci rozšíření Devonského moře na jižní a střední Moravě. Líšeň a Brno vidíte v levém rohu našeho obrázku. Leželo vlastně určitě začátkem Devonu na tom starém červeném kontinentu. To ukazuje barva toho kontinentu. Severně od Brna postupně v mělkém moři se usazovaly vápence moravského krasu, ve kterém potom později vznikla většina jeskyní.
V té střední části té pánve pak vidíte sopky, které bohužel nebyly ani v Líšni, ani u Brna, ale nacházely se několik desítek kilometrů severně od našeho území, myslím od území Líšně. Ty nejbližší sopky známe v okolí Konice, to znamená na Drahanské vrchovině, a další pásy těchto sopek existovaly v Nízkém Jeseníku mezi Štemberkem a Horním Benešovem a mezi v okolí Vrbna pod Pradědem. Tyto sopky byly převážně podmořské, ale máme i doklady o tom, že některé z těch největších vulkánů se vynořily nad moře. Pojďme se teď podívat, jak to konkrétně zase vypadá s výskytem těch prvohorních sedimentů v našem městě, v celém a potom speciálně v Líšni. Čili není plošně těchto sedimentů tolik jako těch předcházejících starých vyvřelin. Jsou právě soustředěny na severní část Líšeňského katastru a potom na severovýchodní část Maloměřického katastru. Drobné výskyty jsou přímo ve městě, tam jsou ty sedimenty té Červené pouště, to je Červený a Žlutý kopec. A potom ty nejmladší prvohorní sedimenty z permu a svrchního karbonu jsou v Boskovické brázdě, to je severozápadní část našeho katastru, na té mapce to máte hnědou barvou. Začneme tedy právě těmi sedimenty, které máte vyznačeno na mapce jako žlutý a červený kopec. Jedná se o kontinentální sedimenty. Můžeme říct, že vlastně v té době, a protože podobné sedimenty máme i přímo na území Líšně, čili týká se to bezprostředně Líšně, v té době se tu rozkládala po dobu několika desítek milionů poušť a ta červená barva těch sedimentů, které se v poušti usadily, souvisí s tím, že sloučení železa na vzduchu se mohly oxidovat dobře na trojmocné železo, které jeho sloučení jsou právě červené. Přímo v Líšni za chvilku uvidíme, které ty výchozy hornin se nás týkají, ale musím popravdě říct, že mnohem pěknější výchozy jsou přece jenom mimo katastr Líšně. Pokud byste chtěli vidět takové nejpěknější, tak si udělejte výlet na Babí lom u Lelekovic, což není zas tak daleko, nad obcí Lelekovice se tam dá i turistickou značkou, nebo Zvranová druhá možnost, opět po turistické značce. Tam uvidíte, že skutečně celý tento dlouhý hřbet, velmi nápadný morfologický hřbet, je tvořen výhradně takovými červenými slepenci, ve kterých jsou valouny bílého křemene. No a teď se už pojďme podívat na výskyty těchto hornin na území Líšně. Takže tam máte dvě možnosti. Jedna možnost je takzvanou červenou cestou, to je Skopanín. Sejdete do Bílovic a v té vrchní části cesty jsou výchozy těchto hornin, jak ukazuje právě obrázek, na který se zrovna díváme. Druhá možnost je vidět tyto horniny, ovšem v nemoc poměrně malém jenom výskytu kolem takzvaného Jelinkova mlýna v údolí Říčky. Tyto kontinentální sedimenty té červené pouště zde vznikaly především, jak říkáme, ve spodním devonu. V tom středním devonu proniklo moře i na území Líšně, i na území města Brna, nebo aspoň z části na tu severní část Brna, a usazovaly se zde vápence, poněvadž už jsme si řekli, že Líšeň i Brno v té době byly mnohem blíž rovníku, bylo zde mnohem teplejší podnebí, tak zde vznikaly útesové vlastně vápence, útesové korálové vápence, jaké dneska známe třeba z Rudého moře, z jižní části Rudého moře, nebo jaké známe kolem Austrálie.
Tyto vápence tvoří převážnou část Moravského krasu. My se teď díváme na jižní konec Moravského krasu, na kopec Hády. Můžete srovnat, jak se kopec Hády nebo jeho prostředí měnilo během posledních 100 let. První obrázek ukazuje z roku 1917, kdy zde nebyla žádná stavba, kdy vlastně zde byl svah pokrytý lesy a křovinami. A další obrázek ukazuje, jak pohled ze Špilberku na Hády kolem roku 1939, kdy už tam vidíte zárodky tří lomů, takzvaného městského, Růženina a v džungli. A ten poslední obrázek z roku 2014 ukazuje tu obrovskou, asi 800 metrů dlouhou jizvu, která vznikla propojením všech těch lomů díky těžbě vápence. Tady je ještě jeden starý pohled na Hády někdy kolem roku 1920, kde zase jsou vidět ty tři zárodky ještě tehdy poměrně malých lomů, které se pak spojily do toho gigantického lomu především na konci druhé světové války a potom po druhé světové válce. Ještě vlastně pořád zůstáváme na Hádech, na tom jižním okraji Moravského krasu. Obrázek vlevo ukazuje letecký pohled na tento mnohaetážový lom. Vidíte tam jako poznávací bod retranslační stanici. A obrázek vpravo vám zase přibližuje už situaci v té nejvyšší etáži, kam zase se můžete podívat na výlet. Tento lom je přístupný veřejnosti. Je tam dokonce geologická naučná stezka, jsou tam panely, kde se dočtete, co vlastně v lomu můžete vidět, jaké fosilie tam a jaké horniny tam můžete nalézt. Tady na tom pravém obrázku je vidět, že ty staré devonské vápence, nebo přesně řečeno z konce devonu, začátku karbonu, byly velmi detailně provrásněny, tím rozumím to takové esovité zprohýbání a na nich pak leží sedimenty mladší jurských vápenců. Pokud budete v tomto lomě procházet, tak si tam můžete nalézt vlastně dno tohoto moře někdy před 360 miliony lety. Poznáte ho podle takových zvláštních stop na tomto skameněném dně. Jsou to takové rourky, které se navzájem protínají a původně to byly dutiny po stopách červu, které prolézaly bahno na dně tohoto devonského moře, živily se organickou hmotou z tohoto bahna a ty výplně těchto stop potom vlastně skamenily do rourek. Hned vlastně vedle lomu, nebo půjdete kolem Velké Klajdovky, tak tam jsou velmi pěkně vidět vápence z těchto lomů, které byly použity na stavbu budovy a v nich jsou rovněž vidět polohy černých rohovců. Pojďme se podívat potom na ty další devonské vápence. To jsou především vápence korálové. Byly zde korálové útesy. Ty byste našli na druhé straně Hádské plošiny, ne tady u Hádu, ne u Klajdovky, ale přejdete 2 kilometry k pomníku Stanislava Kostky Neumana, že ho známe o básníka, který bydlel v Bílovicích a chodil tam na vycházky. A jak tento pomník, tak to jeho podloží je budováno vápenci, na jejichž stavbě se podíleli především korály. Ty průřezy korálu bývají velmi pěkně vidět na navětralých vápencích přímo v tom prostoru kolem pomníku Stanislava Kostky Neumana. Pokud by se vám nepodařilo je tam nalézt, tak pak vám doporučuji, až pojedete tramvají směrem k nádraží nebo od nádraží směrem do Králova pole, tak pod vlastně kostelem, pod katedrálou na Petrově je památník postavený na počest ukončení napoleonských válek. Občané Brna tehdy velmi trpěli, když tady Napoleon s vojáky byl, tak byli velmi rádi, když Brno opustil a na jaksi památku zde postavili takový obelisk, který je z těchto vápenců,
těžených přímo na takzvané Šumberově skále, to je ten severní konec Hádské plošiny a tam jsou ty průřezy těch korálů krásně vidět. Další horniny, no další místo na území Líšně, kde můžete vidět ty devonské až časně karbonské vápence, Lesní lom, ten je nesmírně významný vědecky dneska, protože přímo v něm probíhá hranice mezi dvěma časovými obdobími prvohor, mezi karbonem a devonem. O tuto hranici se zajímá celá bratelů z celého světa, protože zde došlo také k různým změnám ve složení živočichů, kteří žili v mořích, a nevíme, jestli to byla zase třeba, jestli to byl důsledek pádu nějakého meteoritu, nebo jestli to souviselo třeba se zaledněním, čili v Lomně, v Lesním Lomně pracuje velká část našich studentů i učitelů. Další možnost, kde máte vidět tyto horniny, je přírodní rezervace Velký Hornek. Ukazuje snímek, jak vypadá na jaře. Je to velmi krásné místo. Připadáte si, že ani nejste u mnohatisícového města. Tím bychom jaksi ukončili tu problematiku devonských usazenin. Jak jsme slyšeli, nejdřív tedy to byla Červená poušť, potom to bylo moře, v té střední části hlubší z vulkány, to jsme ale tady v Brňaně v Líšni neměli, čili my jsme tady měli převážně mělkomořskou vápencovou sedimentaci. No a už jsme se dostali do karbonu, do dalšího období prvohor. Zase ta mapka už ukazuje, co se stalo s těmi kontinenty, které jsme viděli na těch předcházejícím snímku, na tom předcházejícím snímku, už vlastně vytvořili jeden společný obrovský superkontinent a zase křížek nám naznačuje, je to tou tmavě hnědou barvou, jak se rozprostíralo to nově vzniklé pohoří. Nově vzniklé pohoří, které se vytvořilo nedaleko toho devonského, na konci Devonu v blízkosti toho moře, jako elevace způsobilo, že řeky začaly přinášet do té mořské pánve obrovské množství úlomků. A to vedlo k tomu, že vápencová sedimentace skončila a začala sedimentace úlomkovitých hornin, kterým my říkáme, mají stáří teda spodního karbonu a my jim říkáme droby, slepence, případně pokud jsou ještě jemnější, prachovce, břidlice. A z paleontologického hlediska i ze sběratelského hlediska nejzajímavější jsou úplně ty první velmi jemnozemné břidlice, které se našly poprvé kolem březiny, takže jim říkáme březinské břidlice, ale dneska je známe zase i z údolí říčky na katastru Líšně. A proč jako je tak tady zdůrazňuji? Protože je to vlastně jediná hornina kolem Brna, ve které se dají najít trilobiti. Jak ukazuje obrázek, jsou to trilobiti o velikosti ne tak jako v Barandienu ve středních Čechách, ale velikost těchto trilobitů se pohybuje kolem 2-3 cm, ale vidíte, že jsou někdy velmi krásně zachovaní vlastně se všemi podrobnostmi. Takže pokud byste vlastně prošli údolím říčky až k tomu takzvanému poslednímu rybníku, tak za ním potom po samozřejmě určitém hledání se dají tyto březinské břidlice nalézt. No a pokud máte štěstí, tak i byste našli ty trilobity. Mnohem větší naleziště těchto trilobitů je v Lomně v Mokré, kde březinské břidlice těží kromě vápenců jako korekční činidlo do vlastně cementu kvůli obsahu hliníku. Tam při té těžbě se nachází relativně těch trilobitů více, ale to ukazuje ten pravý obrázek na tomto snímku, ale velmi často jsou to jenom jejich části, nejsou to kompletní trilobiti. Následovala sedimentace, jak vlastně z toho pohoří čím dál řeky víc přinášely materiál do,
do té pánve mořské, tak ta sedimentace z těch břidlic se přeměnila na droby, čili to jsou v podstatě pískovce, zvláštní takové tmavě šedé pískovce a potom ještě hrubější slepence, původně to byly nějaké štěrky. Tyto horniny najdete velmi snadno na údolí, na území našeho katastru, a to, když půjdete z konečné 55, že v Mariánském údolí, vykoupat se tam k tomu koupališti, jak se říká, u Borovice, tak vlastně za tím prvním mlýnem hned po levé straně jsou nádherné výchozy těchto hornin. Ještě krásnější, opravdu nádherný, naprosto čistý lom, bez jakýchkoliv odpadků, je v území hradiště Chochola. To je úplně nejsevernější část Líšeňského katastru. Je vidět, že se tam těžil velmi kvalitní kámen, ale zřejmě ještě před válkou ta těžba skončila a dneska tam žádná těžební činnost. Není je to poměrně daleko od nějaké dobré cesty. No a kdybychom ještě teda se vrátili přímo do Líšně, tak váš známý kostelíček z roku 1934, kdy tady vlastně byly takové aleje třešní, další snímek. No a dostáváme se do druhohor, čili do období zhruba před 250 až 145 miliony let. Dělí se na tři části, trias, jura, křída, že jo, všichni jura slyšeli v souvislosti Spielbergovým filmem Jurský park, čili je to období dinosaurů. Na okraji Líšeňského katastru, nebo z části Stránská skála do něho zasahuje, jsou vlastně výskyty vápenců z tohoto období, z jury, protože v Tyrásu tady byl kontinent a žádné usazení se nám nezachovaly, takže v juře tady bylo mělké moře. Zase vidíte, kde v juře se, to už jsme byli společní, čili kde se nacházela Morava, Čechy, bylo to na takové přece jenom větší pevnině, která byla obklopena mělkým mořem. A vidíte, že vlastně až po té juře už se jasně začíná rýsovat Atlantický oceán, každopádně v jižní části. Na severu to tak ještě pořád jasné není. Takže ty naše vápence, které máme na Stránské skále, na Bílé hoře, na vrcholu Hádu, jsou staré asi 155 milionů let, je to takzvaná svrchní jura. Tak pojďme dál. Stránskou skálu jistě poznáváte. Je zajímavá z toho důvodu, že jako se uklání k jihu směrem ke slatině a tady má poměrně strmý svah, což zehrálo velkou roli potom v pravěku, jak za chvilku slyšíte. Dneska je to tady ještě zvýrazněno lomy, které tady byly v minulých stoletích otevřeny. Jinak je to národní přírodní památka, čili má statut té nejvyšší ochrany. Je to vlastně největší a nejvýznamnější výskyt jurských vápenců v celé České republice. Nemáme nikde lepší a větší. No a je tady naleziště mnoha těch jurských živočichů, amonitů, lilic, ježovek, korálů, brachiopodů a tak dále. Prosím další snímek. Tady vidíte takzvaný geologický řez, to znamená, dejme tu zemskou kůru v té nejvyšší části rozřízli, takže takhle by vypadal průřez Stránskou skálou. Nevíme, co je pod ní, pod těmi vápenci. Tady je řez Novou horou, tam víme, že vystupují ty horniny toho vyvřelého brněnského masivu. Když se stavěla osmička, tak to tady zachytili. Dneska to tam už taky není vidět. A všimněte si, toto je velice zajímavé, co je mezi tou Bílou horou a mezi Stránskou skálou pod Zetorem a pod Spalovnou. Takže to zelené, to jsou sedimenty třetí horního moře, toť ty kolečka, to jsou sedimenty nějaké staré Svitavy. Totiž Svitava netekla vždycky, jak teče dneska, ale před nějakými 600 tisíci lety tekla mezi Stránskou skálou a mezi Novou horou. Takže tady je obrovská mocnost štěrků, které tady Svitava uložila. A nad nimi jsou potom nafoukané uloženiny, takzvané z praše. Nafoukaly je větry v době ledové.
Na té stranské skále to jsou všechno vápence, akorát v té horní části je zajímavá asi 4-metrová poloha takzvaného klinoidového nebo lilicového vápence. Ten je tvořen výhradně z úlomků mořských živočichů, kterým říkáme česky lilíce nebo odborně klinoidi. Tak, pojďme dál. Takhle vidíte, jak vypadala stranská skála na počátku století. Zase všimněte si toho nápadného tvaru, kdy na jednu stranu se uklání a druhý je přikry. My tomu říkáme odborně, že se jedná o takzvanou questu. Další snímek. Toto je vrchol stranské skály. Právě ty klinoidové vápence byly ve středověku velice populární. Dělali se z nich ozdobné články. Jsou v mnoha hradech nebo zříceninách na Moravě. Viděli byste je na Špilberku, viděli byste je na Petrově. Čili vlastně toto je lom, kde se po několik století tyto klinoidové vápence těžily. Další snímek. Tady chci ukázat, jak ten živočich vypadal. Naši paleontologové říkají, že v té době tady to moře bylo jako vynikající pro život těchto živočichů. To znamená, že tady byly takzvané lilícové louky. A když ti živočichové se potom rozpadli, tak vlastně z těch jednotlivých částí vznikly, takhle to vypadá potom o tom rozpadnutí a zpevněním vznikl ten klinoidový vápenec, který naleznete v tom lomu nahoře. Další snímek. Takhle vypadá zblízka. Vidíte, že skutečně je to prakticky 100% složení z úlomku těch klinoidů. Právě třeba, když jste si udělali výlet na Obřanský hrad, tak tam zase ty ozdobné články, je to zřícenina volně přístupná, tak tam ty ozdobné články jsou z tohoto vápence. Další snímek. Mineralogicky je také ta stranská skála zajímavá. Dají se tam najít takzvané medovce nebo medové kalcity. Ony jsou dneska bohužel přístupné především v těch starých štolách, které tam vyrazili Němci za druhé světové války. Jeden čas se dali sbírat i na povrchu. Dají se na povrchu sbírat a my jsme dělali s kulturním centrem takovou exkurzi na Bílou horu, kde jsme je našli dokonce. Takže to jsou takové velmi elegantní minerály, čili je to hulstan vápenatý, zbarvený sloučeninami železa do takové medové barvy. Další snímek. Toto takhle vypadaly hlády, když se tam ještě těžilo, když vidíte dole se kouří hodně z komínu. A toto je vlastně ta báze těch mladších jurských vápenců nad těmi starými prvohorními vápenci. Mezi tím tam byla velmi dlouhá jako přerva, kdy vlastně ty horniny zase jenom zvětrávaly. Další snímek. Právě samozřejmě, dokud se tam těžilo, tak se tam nacházely pěkné fosílie, ale i dneska se tam úplně na tom západním konci dají najít třeba ukázky brachiopodu, případně najdete úlomek velemnita, samozřejmě ostný ježovek a vzácně dokonce tam můžete najít zub jurského žraloka. Další snímek. No a teď přicházíme asi k tomu nejzajímavějšímu. Víte dobře, že leta jsme neměli doklady vlastně v celé České republice, že tady žili dinosauři, i když jsme o tom nepochybovali. Asi před 20 lety se podařilo Čechům nalézt stopy po dinosaurech. To je tam na Broumovsku. Potom u Kutné hory se podařilo nalézt kost z dinosaura. A teď před několika lety, když se dělali revize našich sbírek z první republiky, tak se ukázalo, že tento zub, který původně byl považován za zub nějakého ještěra jurského, který žil v moři, tak to bylo znovu přehodnoceno po konzultacích s polskými specialisty, že se jedná o zub dravého dinosaura. Tady dokonce máte toho dinosaura zobrazeného, jak asi vypadal. No a jestliže tito dinosauři běhali jako ve slatině, tak určitě běhali i v líšni. Tak, pojďme dál. A už jsme v Třetihorách. V těch Třetihorách byl ten vývoj
trošku jiný v těch starých třetích horách, kdy tady byl kontinent, a jiný byl v mladších třetích horách, kdy se několikrát proniklo moře. A stopy po jaksi sedimentech, které vznikaly jak ve starších třetích horách, tak v mladších třetích horách na území Líšně máme. Máme tady i sedimenty z toho posledního moře, které jsme tady měli, bohužel, před 15 miliony let. Od té doby jsme pořád jenom souš, což je velká škoda. Navíc to bylo moře teplé a zřejmě i mělké, takže dvakrát škoda. Čili ve starších třetích horách, protože tady bylo teplé klima, tak tady docházelo k velmi zase velkému zvětrávání. Vznikaly tady takové kůry, my říkáme křemencové, protože jsou především z drobných zrníček křemene nebo malých valonků křemene. Ty horniny, které po těch kůrách zůstaly, mají takové nápadné načervenalé nebo nažloté zbarvení, takže se jim říká takovým populárním názvem sluňáky. Druhá možnost je, a ta je typická právě pro Brno, že z těch rohovců, které se uvolnily z jurských vápenců, praskaly v tom, zřejmě z části to muselo být pouštní klima, tak se potom stmelily v takzvané rohovcové brekcie, to znamená ostrohranné úlomky rohovců, hned je uvidíte na obrázku, velmi pevně tmelené. Takže tyto dnes známe jenom jako balvany a úlomky, tak pojďme se na ně podívat. Tak tady jsou vidět zblízka, tento je nalezený pod Hády, tento je nalezený na starých zámcích. V obou případech musím říct, že vlastně už jsou zároveň použity člověkem, že jsou to artefakty, protože jako velmi odolná hornina byly velmi oblíbené, zřejmě se buď z nich jako mohli srážet jako nějaké menší nástroje, anebo sami o sobě používali se třeba jako kopáče. Takže to jsou ty doklady těch takzvaných sluňáků ze starých třetích hor, další obrázek. A takhle vypadá ta rohovcová brekcie, třeba velmi pěkně je přístupná v nejvyšším patře toho lesního lomu. Vidíte, že se skládá z ostrohranných úlomků rohovců, které jsou tmeleny takovou světlejší zase křemičitou hmotou. Velmi odolná hornina. Víme, že se z ní taky z pravěku štípaly nástroje. Další snímek. Když půjdete od Zlíšně sídliště, od té vodárny nahoře po té asfáltce do lesního lomu, tak kousek předtím, než narazíte na tu silničku, co jde dolů, tak je tam takový blok, taky to je rohovcové brekcie a v ní se zachoval dokonce zřejmě jurský korál. Další snímek. A teď se pojďme podívat, co teda zůstalo tady z toho třetihorního moře. Vidíte, že vlastně se tady v Brně obecně třikrát toto moře objevilo. Konkrétně na území Líšně je dost zastoupeno, jak vidíte. Za chvilku uvidíte, že třeba nádherné odkryvy byly, když se stavěla osmička, tak před tím, než se dosáhlo vrcholu a pak se sjíždí dolů, tak tam dneska je to bohužel všechno zatravněné, čili je to období, kterému se odborně říká báden. Jsou to většinou sedimenty charakteru písku anebo vápnitých jílů. A potom tady v Líšni máme horniny pravděpodobně karpatského stáří, to je zase název pro tu dílčí část těch mladších třetích hor a zase se jedná o vápnité jíly. Tak pojďme se na ty horniny podívat. Ty výchozy, co máme momentálně v Líšni, nejsou zase nějak krásné, proto jsem vám chtěl ukázat, jak vypadaly takové opravdu instruktivní výchozy těchto písků s lavicemi pískovců, které se těžily v Černovicích kolem roku 1950. To je vysoká stěna, že jo? Ty písky, kdyby byly ten sníh barevný, tak byste viděli, že takové ty tmavší
části jsou rezivé. Další snímek. No a takhle vypadá ten výchoz tady v Líšni nad tou tramvají číslo 8. Tady se díváme ze zhora, tady je pohled ze spoda, teď bude detail, prosím. Tady je krásně vidět, že toto je ta vyvřelá hornina, o které jsme mluvili předtím na Jdovnické ulici, to je ten granodiorit brněnského masivu. A vidíme, že na něho nasedají ty mořské sedimenty mladých třetí hor toho asi bádenského stupně. Zase vidíte, že to je velmi podobné, jak se vám ukazoval v Černovicích, vrstevnaté písky a v nich jsou lavice zpevněných hrubozrnných pískovců. Další snímek. Tady je detail zblízka. Jsou to pískovce až takové skoro slepenečky z drobných valonků, křemené z úlomků zvětralých hornin té brněnské vyvřeliny, z úlomků fosilí a tak dále. Další snímek. No a protože čas běží, už jsme v období, ve kterém dneska žijeme a který se jmenuje Čtvrtohory. To pohoří ale pořád ještě nevzniklo. To vznikne za mnoho, mnoho milionů let. Čili začali před zhruba 2,5 milionem let, trvají dosud. Charakteristickým rysem pro Čtvrtohory je střídání dob ledových a meziledových. My vlastně žijeme právě v době meziledové. Říkáme ji holocén, trvá zhruba 10 tisíc let. Už jsme řekli několikrát, že během celých Čtvrtohor, a ono už to bylo koncem třetí hor, jsme tady měli výhradně kontinent. No a klíčovým momentem bylo, že vlastně několikrát celá, nebo velká část Evropy byla pokryta obrovským kontinentálním ledovcem. Další snímek. Tady vidíte, jak zase jeden malíř zkusil namalovat, jak takový kontinentální ledovec, který ze Skandinávie vlastně přetekl pomalu přes zamrzlé Baltské moře, přetekl přes celé Polsko, přes severní Německo a zarazil se až o naše pohraniční hory, tak tady malíř namaloval, jak pronikl do Jitravského sedla mezi Lužickými a Jizerskými horami. Je jasné, že jestliže takové obrovské ledovce jsme měli jako kousek za Humny, tak se to projevovalo i v té Líšni, že tady byla trvale zmrzlá půda, neboli odborně permafrost, že by byl problém tehdy do ní vykopat jakoukoliv jámu, že tady chyběl rostlinný pokryv, nebo byl jenom kolem nějakých říček a potůčků, že tady docházelo k prachovým bouřím, za chvilku je uvidíte na obrázku, tak dál. Tady vidíte rozšíření čtvrtohorních sedimentů v Brně, vidíte, že to rozšíření je opravdu velké. Tady ty světle, řekněme modré nebo nafialovělé, to jsou naplaveniny za těch posledních 10 000 let při povodních, říkáme jim povodňové hlíny. Tady ty tmavě fialové jsou štěrky, které uložily řeky během těch posledních, řekněme, 2,5 milionu let. Že rozsáhlé výskyty jsou právě kolem Tužan, ale uvidíte, že máme zbytky zachovány i v Líšni. A konečně ta dvojka, to jsou všechno vlastně velmi jemné usazeniny, dřív se jim říkalo žlutky, které nafoukal vítr v těch dobách ledových. Další snímek. Takže toto je pohled, kdy se stavěly teďka nové domy na Houbalově ulici, tak v podloží byly zřejmě zachyceny sedimenty třetihorního moře a nad nimi jsou štěrky, které tam zase uložila nejspíš Svitava, když, jak jsem říkal, tekla tady tím prostorem mezi jako dál ještě, když pokračovala mezi Novou horou a Stránskou skálou. Další snímek. Tyto štěrky jsou zajímavé z jednoho důvodu, protože, jak jsem říkal, je přinesla Svitava nebo její předchůdce, tak z oblasti Odrudic v nich přinesl takové zvláštní kulovité útvary, kterým říkáme geody. Uvnitř jsou duté a bývají v nich krystaly křišťálu, ametistu, opálu. Samozřejmě nejkrásnější kusy a mnohem větší kusy najdete kolem Rudic, kolem Olomoučan.
Ale když máte štěstí, tak já jsem třeba našel takové geody i ve zbytku tady těch štěrků na Stránské skále. Takže dají se najít i, nebo určitě teoreticky by měly být i v prostoru Líšně. Záleží vždycky, pokud to nějaká stavba obnaží. Další snímek. No tady jsem vám chtěl ukázat, jak asi vypadalo to tady i v Líšni, když sedimentovaly ty spraše, ty sedimenty nafoukané větrem v době ledové. Toto zase malíř Mikula jako udělal takovou rekonstrukci pro jejich sedimentaci pod Českým středohořím. Vidíte tam nějaké stádo mamutů, které jako jde v této prachové bouři, ale tady v Líšni to muselo být velmi podobné. Že jo? Říkal jsem, že tady byly velké cihelny, které tyto spraše využívaly. Dneska byste ty spraše třeba našli zase v nejvyšší etáži lesního lomu. Další snímek. Ovšem, že jo, krásné místo, kde tyto spraše jsou vidět zase v Brně, je Červený kopec v Brně Bohunicích. Tady ukazuje snímek jejich těžbu někdy v 60. letech. Ale tato část je tam stále zachovaná, i když je to celé zarostlé jako stromy. Další snímek. Jak ty spraše poznáte třeba na vašem poli, nebo když budete kopat studnu, v těchto horninách jsou takové vápnité vyloučeniny, kterým říkáme cicváry nebo české chřestivce, protože někdy chřestí, když něma zatřepete, bývají duté. A jsou i zajímavé z jiného hlediska, často ty tváry připomínají třeba postavu člověka nebo sedícího člověka, případně zvířátka. Čili je to docela také zajímavý materiál ke sbírání. Další snímek. Tak a teď už se blížíme k závěru, abych vás zase příliš neunavoval. Na závěr bych chtěl promluvit o dvou nalezištích, které jsou naprosto mimořádné a leží buď v katastru Líšně nebo na hranici katastru. V prvé řadě se musím zmínit o Stránské skále. Už jste slyšeli, že i z geologického hlediska je to vynikající lokalita, že to je národní přírodní památka. Je vynikající i z botanického hlediska, že jo? Je tam řada rostlin, které, myslím, mají třeba nejsevernější výskyt a tak dál a tak dál. Poprvé víme, že byla osídlená Stránská skála v takové jeskynce, která bohužel ale byla odtěžena začátkem 20. století, někdy před více než 600 tisíci lety, čili je to jedno z nejstarších míst, kde máme doloženou přítomnost člověka nejen v České republice, ale ve střední Evropě vůbec. Protože se tam tehdy, že tam výkopy dělal profesor Musil, docent Valoch, protože se tam tehdy našli černé kosti, jejich studium prokázalo, že byly přepáleny ohněm. A to vlastně dokládá první používání ohně v Evropě na sever od Alp, protože všechna starší ohniště jsou buď v bývalé Jugoslávii nebo v Řecku. Tady ve střední Evropě tak staré ohniště už nemáme. Jak už jsem řekl, Svitava tehdy tekla mezi Bílou horou a Stránskou skálou, už jsme to několikrát ukazovali. A zase tady bylo teplejší klima než dneska. Žili zde sloni, nosorožci, bizoni, koně, šavlozubý tygr, velmi známý, lev, hyena, vlk. Takže to bylo jedno velmi významné období pro Stránskou skálu. Další bylo někdy před 40 až 30 tisíci lety, kdy se poprvé ve velkém množství začali využívat místní rohovce. Využívali to lidé s kulturou, které se říká Bohunicie, název jasný podle Bohunic, kde to bylo poprvé nalezeno při stavbě sídliště, je zvláštní, že i v těch Bohunicích ta surovina byla donesena ze Stránské skály. A samozřejmě jsou i přímo na Stránské skále doklady této kultury. Archeologové se akorát přou, zda to ještě byli poslední neandrtálci, anebo už se jednalo o lidi moderního typu. Je to takové časové období a i ta kultura je teďka ve středu zájmu celé Evropy, protože
jak jsem říkal, není jasné, kdo byl nositelem té kultury. A asi jste slyšeli, že vlastně i tento rok tady probíhal výzkum na hranici zase Líšeňského katastru, dokonce se na něm podíleli studenti ze Spojených států nebo badatelé z Austrálie. Další velká událost, můžeme říct z našeho hlediska, se stala někdy před 27 tisíci lety. To je období lovců mamutů, vy ho znáte z Dolních Věstonic, vy ho znáte z Pavlova, Předmostí u Přerova, Landek v Ostravě, ale velká, zhruba stejně stará lokalita je také v rakouském Willendorfu. A i tihlensti willendorfští lovci mamutů štípali pazourek, který sbírali v oblasti, kam zasáhl kontinentální ledovec, kam ho přitáhl ten pazourek kontinentální ledovec, čili museli chodit až na Ostravsko, Opavsko nebo přinejmenším k Novému Jičínu. No a cestou v podstatě museli jít kolem Stránské skály, nějakému tomu lovcovi chyběla ta jeho paň máma, tak si ji vyřezal tím pazourkem z toho místního velmi zvláštního vápence kuličkovitého nebo odborně oolitického. Dneska ta willendorfská venuša, jak uvidíte za chvilku na obrázcích, je národní poklad Rakouska. Když Moravské zemské muzeum tady dělalo výstavu venuší, několikrát žádalo o zapůjčení jako Naturhistorisches muzeum ve Vídni, ale odmítli ji půjčit, protože skutečně oni si na ní strašně zakládají. Další významná a slavná etapa byla před 18 000 lety, kdy, jak už jsem říkal, tvar Stránské skály se využíval k lovu koní. Podobně jako další taková slavná lokalita je Solitaire ve Francii. To je prostě něco úžasného. A konečně, koncem doby kamenné, v pozdní době kamenné, rámcově před 5,5 tisícem let, už zde probíhala těžba rohovců pomocí takových parohových sekáčů. Za chvilku vidíte ten výzkum dílny, která zpracovávala tyto rohovce a také z tohoto období pochází vlastně poklad rohovcových čepelí, který se tam našel v nádobě, nebo unikátní soška zvířátka vyštípaného z místního rohovce. Tak pojďme se na to podívat. Čili tady jenom velmi stručně, takhle nějak si malíř představuje toho Homo erectus, který teda vlastně je představitelem toho prvního osídlení na Stránské skále, ale musím popravdě říct, že žádné jeho kosterní zbytky ani zub se z něho bohužel nenašel. Je to jenom interpretace. Našel se tam víc těch artefaktů, těch kamenných i kostěných. Obvykle se znázorňuje tento. Je to obraté právě ze slona, který, jak jsem říkal, tady žil. A je vidět, že ten obratel buď si na něho dělal nějaké poznámky ve formě čár, nebo na něm řezal třeba maso a to tam zůstalo zase v podobě těchto rých. Tak to je takový jeden z nejznámějších artefaktů. Další snímek. Jdeme teda na to další období. Jak jsem říkal, v roce 2008, 100 let od nálezu willendorfské venuše, byla obrovská sláva v Rakousku, že všude willendorfská venuše, na kabelech, na tuškách, na známkách, na publikacích, samozřejmě veliká konference se udělala a Rakušané samozřejmě pověřili místní geologii, aby zjistili, z čeho teda ta venuše je. Vědělo se, že je kamenná. Naše venuše věstonická je z vypálené hliny, z keramiky. Ale tady se vědělo, že je kamenná, tak rakouští geologové to zkoumali, ještě dohromady s německými, došli k závěru, že to je ten, jak jsem řekl, ten kuličkovitý oolitický vápenec, ale odkud může být? Tak se hledalo samozřejmě v Rakousku, ale takový čistý, kvalitní vápenec se tam nenašel. Tak pak, jak si se obrátili na mě a ve spolupráci jsme zjistili, že na Moravě jsou tři výskyty tohoto kvalitního jurského vápence na Pálavě, na Stránské skále a na Štramberku. Vlastně všechna tři místa teoreticky mohla být zdrojem, protože ti lovci museli tudyma procházet. Štramberg už leží přímo v oblasti zalednění, čili tam už se ten pazorek dá sbírat. Jenomže se ukázalo, že vápence jak na Štramberku, tak na Pálavě jsou součástí takzvaných karpatských příkrovů a jsou,
jak se sunuli, jak byli vytrženi a posunováni, tak je v nich obrovské množství trhlin. A tudíž, vlastně, když by se začali opracovávat, tak by se podle nich rozpadali. Takže se ukázalo, že vlastně jediný vhodný vápenec je ze stránské skály. Dneska je to všeobecně přijímáno, že Národní poklad Rakouska, Willendorfská Venuše, je z vápence ze stránské skály v Brně. Další snímek. Tady vidíte tu Willendorfskou Venuši zblízka. Já myslím, že to vidíte i vy. To jsou všechno vlastně ty kuličky. Tady je její zadek zblízka. Předek jsem si netroufl dát, abych nebyl. A ty červené barvy, to souvisí s tím, že ona byla natřena červeně. Jo? A ty zbytky toho červeného barviva na ní se uchovaly. Takže myslím, že málo kdo se, nebo málo které území se může pochlubit s tím, že je z toho Národní poklad Rakouska. Další snímek. Tady vidíte toto už je ten kuličkovitý vápenec, ohortický vápenec z té stránské skály. Je to opravdu z takových drobných kuliček. Vlastně se to srážely zřejmě řasy. A je to vápenec naprosto čistý, bez nějakých úlomků fosilií. A z takového přesně vápence je i ta Willendorfská Venuše. My jsme ji samozřejmě nemohli nějakým podrobit destrukčním analýzám, že jo? To muselo zkoumat velmi opatrně v rukavicích, jo, pod mikroskopem, ale všechny ty znaky sedí a jak říkám, je to všeobecně přijímáno. Další snímek. Další ta slavná etapa lov koní. To se na to přišlo úplně náhodou. Dělala se ryha někdy v 80. letech do Zetoru, plynová přípojka, a v té plynové přípojce těsně nad Zetorem, čili pod svahem stranské skály, pod severním svahem, se tam našla ve spraši, či v těch nafoukaných sedimentech, vrstva plná koňských kostí. Jo? Plná koňských kostí. Vedle toho bylo zřejmé, že ti lovci, kteří tam přicházeli, tak už si přinášeli nástroje sebou, protože je tam třeba nástroj z křišťálu, je tam nástroj ze sopečného skla obsidián, je tam nástroj ze velmi zvláštní horní, která se jmenuje porcelánit a pochází z Kunětické hory v Čechách. Čili vypadá to, že se sem stahovali ti lovci jako ze širokého území, naháněli ty koně, tady vidíte, jak to namaloval Zdeněk Burian pro Solitré, tady máte pro srovnání Solitré, tak Solitré je samozřejmě ještě trošku výraznější než stránská skála, ale já myslím, že ta podoba je tady jasná, ještě když si domyslíte, že to je ten lom, čili ten původní tvar stránské skály Šelesenka. Takže oni zřejmě pomocí ohně zapálili tu step, ti koně vyplašení byli tlačeni na ten prudký sráz tady na severu a padali dolů a tam oni je dobíjeli. Jako jedna z zajímavostí, tehdy ten archeolog, který kopal tu vrstvu s koňmi, tak tam dokonce našel kostěnou píšťalku. Zřejmě na sebe pískali, jako aby věděli, co mají dělat. Další, prosím. No a toto už je ta poslední slavná etapa, nebo samozřejmě slavná je stranská skala i dneska, tak kdy tam byla ta těžba těch rohovců, možná, že poznáte, kde asi jsme, tady vede cesta až potom k silnici z Líšně do Slatiny. Tady je potom kousek kót, ne, jo, tady je kóta, jedna z kót, takže toto, vlastně ty deprese, které tam vidíte, to jsou všechno zbytky nějakých zahloubených objektů, to pravidelné mřižování, to jsou takzvané, to jsou profily, které archeologové musí nechat pro budoucí generace. Takže, a jak jsem říkal, jedna z nejzajímavějších věcí, která se tam našla, byla nádoba, ve které bylo 44 těch rohovcových čepelí, prostě poklad, který se tam někdo ukryl, už si ho potom nevyzvedl a našli ho archeologové až v roce 1982. Našli se tam i takzvané parohové kopáče, pomocí kterých se ty rohovce těžili, našli se tam kusy vápenců z rohovci a tak dále. Další snímek. A toto je ta drobná zvířecí plastinka vyštípaná z toho rohovce stránské skály. Pravděpodobně je zhruba stejně stará jako ta těžba. Další snímek. No a tady jsem vám chtěl ukázat, jak takhle podvečer, když se dostanete na Stránskou a je pěkná viditelnost, jak nádherně vidíte vlastně až na hranice s Rakouskem, Pálavu, Výhon. Čili tak to nějak viděli i ti lovci, když
že si tady vzali kus toho vápence, vyřezali si Venuši a pokračovali do Rakouska. Další snímek. No už se blížíme k závěru, toto už je ta poslední lokalita, poslední naleziště, která leží kompletně na území Líšně. Jsou to staré zámky, vidíte na leteckém pohledu. Ideální místo pro pravěké obyvatele, a jaksi, když chtěli mít chráněné sídliště, protože to je vlastně ze třech stran chráněno říčkami. Pojďme dál. Čili poprvé, nebo v zásadě velmi významné období už bylo v pozdní době kamenné, kdy proběhl tam výzkum, především v 50. letech, kde zase vidíte, že ten výzkum s těmi zachovanými profily. Našly se tam zbytky chat. Tady dokonce se předpokládá v tom jeho severovýchodním cípu, že byla, dochází mě ta věž. Uvnitř potom byl ještě opevněný areál nějakého velmože, opět v další věží. Středem probíhala štěrkovaná cesta a vlastně tady byla první hradba v tom nejužším místě. Další hradba běžela, jak jdete od hřbitova po takovém tom valu, je to uprostřed toho pole, ty keře, když jdete na Muchovu boudu, to bylo první předhradí a druhé předhradí bylo obrovské ještě tady. Vlastně ten vál je až na kraji toho lesa, zase tam po něm se dá jít. Čili celá tato oblast byla opevněná. Vidíte, že se odhaduje, že ta plocha byla až 13 hektarů. Ta zeď měla na čele nasucho kladené kameny, za ní potom byl násyp, zřejmě hliněný, vystužený dřevěnými komorami. Už jsem řekl věže, už jsem řekl dvorec velmože, oddělený od toho zbytku. Zhruba tam z toho prostoru, toho velmožského dvorce, je i nález Malty, který svědčí, že tam musela být nějaká lepší, výstavnější stavba. Spekuluje se i o kostelu. A řekl jsem, že tam probíhala štěrkovaná cesta. Další snímek. Že tam sídlili jako nějaké elity, lepší část té společnosti, dosvědčují nálezy ostruh, seker, pásových souprav, hroty kopí a šípů, ale jsou tam i doklady kovářství, jsou tam doklady o opracování dřeva, jsou tam doklady, že se tam spřádala vlákna. Z pohřebiště na tom vnějším přehradě, co jste před chvilkou viděli, známe nálezy náušnic. Tady je jedna taková asi nejpěknější, je to zlatá náušnice. No a na přelomu 9. a 10. století archeologové zjistili, že hradba i brána do toho dvorce zanikly při požáru. Předpokládá se, že to bylo při útoku dobyvatelů, nejspíš starých Maďarů. Pak se ještě ty staré zámky zpamatovaly, ještě potom nějakou dobu existovaly, ale ta jejich sláva už to nebyla. Další. No a abyste viděli, že vlastně Líšeň a staré zámky se dostaly i na poštovní známku, tak v roce 1963 při příležitosti 1100 let od Velké Moravy tak vyšla tato známka, že jo, kde v tom velkomoravském prstenu, zlatém prstenu, s těmi granulkami, jsou nejvýznamnější jak slovenské, tak moravská centra, čili tady vidíte Děvín a Nitru na Slovensku. Podél Moravy Pohansko, Mikulčice, Staré Město Olomouc, na Dyji Znojmo, tady v blízkosti soutoku Svratky a Dyje Strachotín, Rajhrad a Staré zámky. Čili Staré zámky skutečně nepochybně byly velmi významným centrem v době Velkomoravské říše a je jistě velká škoda, že se o tom moc neví, aspoň mezi veřejností. Další. Takže já jsem se dostal na úplný závěr. Zhruba jsem ten čas tak stihl, jak jsem chtěl. Co jsem touto přednáškou chtěl říct? Líšeň má opravdu pozoruhodnou minulost, na kterou můžeme být pyšní. A domníváme se, jak už tady bylo řečeno, že by bylo vítané nebo žádoucí, aby zájemci, kteří se o tu minulost zajímají, měli možnost získat informace, nepodívat se na ty předměty, které odsud pocházejí, kdykoliv, nejenom při nějaké
občasné přednášce. Takže já vám děkuji za pozornost.